Tak dobrý den, my vás tady všichni vítáme. A sešli jsme se tady dneska proto, že máme za sebou 4 roky a pořád je nás víc a víc, tak doufám, že nebudeme ubývat, ale bude nás pořád víc. A teď teda bych dala prostor dětem. Stojí v trávě hospodyňka, dbánek ze smetanou cinká, dbánkem od dbáneček voní, všude kolem ní to voní. Co je to? Kondáminka! Nevěstinka na sluníčku, sluzičky má na krajíčku. Co je to? Kopretina. Tahle
Ještě Bianku, Bianku, když jste mi teda, tak běžte tu. Stojíme. Držíme se. Tak. Zdravíme.
třeba. Máme jenom dva, teta a dvě. Tak kdo není, kde Aleště? Kdo nebyl chytlý? Dvě jste tam, ano. Dianko, pojď, ty jsi s náma oči. Aha, tak dobře. A ještě teta je tam, jste čtyři. Tak pozor, jeden. Trhám, trhám krabičku na zeleně zkaločku. Dále folkloru, rozvíjí folklor a hlavně teda za velké podpory a obětovosti snaze mažou Kalkový, Ládí Kabrny a Pysemeníkovém.